si připomínáme 600 let bitvy u Nekmíře, kde Žižka použil poprvé vozovou hradbu, porazil vojsko Bohuslava ze Švamberka jako vůdce katolického Landfriedu a zde na tomto místě zabil Hynka z Nekmíře. Jan Žižka z Krocnova, zkušený válečný a někdejší velitel stráže krále Václava. Thank you.
Je mrtvé! No, no, no.